22. den měsíce září v roce 1400 podle kraje. Dno pytle, Pytlova ulička, Hobitín, západní čtvrtka, kraje, Středozem. Třetí věk tohoto světa. Tam a zase zpátky. Příběh hobita od Bilba Pytlíka. A teď? Kde začít? O hobitech. Hobiti žijí a farmaří v předhůří kraje již stovky let, spokojeni s tím, že mohou ignorovat a být ignorováni světem velkých lidí. Středozem je konec konců plná podivných tvorů bez počtu. Hobiti se musí zdát málo důležití, protože nejsou známí jako velcí válečníci, ani nejsou počítáni mezi velmi moudré. Frodo, někdo je u dveří. Ve skutečnosti někteří poznamenali, že jedinou opravdovou vášní hobitů je jídlo. To je poněkud nespravedlivé, protože jsme si také vypěstovali zájem o vaření piva a kouření dýmkového tabáku. Ale tam, kde leží naše srdce, je v míru a klidu a dobrém obdělávání půdy. Všichni hobiti sdílejí lásku k věcem, které rostou. A ano, bez pochyby jiným se naše způsoby zdají být zastaralé. Ale dnes, ze všech dnů, mi to dochází. Není špatné oslavovat jednoduchý život. Ach jo, Frodo, dveře! Kde je ten kluk? Frodo!